Nacházíme se na brněnském výstavišti, konkrétně na výstavě Ampér, a teď stojíme na stánku společnosti Elexim, která dodává mikrospínače do extrémních podmínek. Co to konkrétně znamená a jak vlastně vůbec firma funguje a co dodává, to se dozvíme právě teď, protože já už tady vedle sebe mám toho odborníka nejpovolanějšího, pana magistra Petra Zapletala. Dobrý den, já vás zdravím. Dobrý den, já vás taky zdravím. Tak prozraďte nám něco o vaší firmě. Jak dlouho funguje, čím se zaobírá, kam všude dodává mikrospínače? Společnost jako taková je už na trhu více než 15 let. My se věnujeme spíše velkou obchodu se standardními elektrosoučástkami, ale v rámci prodeje na českém, slovenském a i polském, maďarském trhu máme právě zastoupení společnosti Peterkem, která patří do koncernu nebo do skupiny Mafelek. Tady ty výrobky na českém trhu prodáváme aktivně již více než 4 roky. Jedná se opravdu o speciální produkty, o speciální spínače, které, jak jste řekl, patří spíše do extrémního prostředí, protože odolávají nejen vysokým teplotám, ale také například radioaktivitě, která se objevuje v jaderných elektrárnách. A to, co mám v ruce například, je spínač, který se ve velké míře používá v letectví. Najdete ho jak v Airbusech, tak v Boeingzích, konkrétně Airbus A380, tady tohle to používá na kontrolu polohy klapek, podvozku, dovření dveří a tak dále. Takže to je poměrně podstatná součástka letadla, chápeme. Relativně důležitá, ono pokud nejsou dovřené dveře, tak to může dopadnout dosti kriticky. Rozumím. No a co dalšího tady najdeme u vás, protože spínače jsou malé, velké a jsou i součástí právě nějakých takovýchto komponentů, tak to je konkrétně co, třeba tady takhle taková šňůrka, co si pod tím můžeme představit? No, každý ten spínač je v principu vždycky taková nějaká malinkatá buňka. Co je podstatné, je to, že je to takzvaně hermeticky uzavřený spínač. Uprostřed, když se tady podívám na ten detail, tak uprostřed toho spínače je takový, dá se říct, spínací mechanismus, ale tady u těch železných spínačů je vyplněn dusíkem a je hermeticky uzavřen tady tou slídou nebo svárem. Aha. Čili to je na tom to nejpodstatnější, protože to spínání jako takové neprobíhá v běžném okolí, ale je uzavřeno a nedochází tam k žádnému jiskření či případnému pálení. Když se podíváme třeba na tady ten G-čkový spínač, který se právě používá tady nedaleko v jaderné elektrárně v Dukovanech, tak ten má zapouzdřený tady takový malinkatý mikrospínač. Čili tohle je ta spínací část, která je uzavřena tady v tom nerezovém obalu, tak aby to bylo vhodné pro aplikace. Ono to je právě přednost společnosti Petersen, která ty spínače vyrábí, má know-how, a to už více než 40 let, na to, jak tady ty spínače vyrábět, a jako přidanou hodnotu k tomu má právě v výrobu a uspůsobení se těch výrobků nebo těch spínačů pro konkrétní aplikace, pro konkrétní použití. Čili je firma schopna dodávat vyloženě i na zakázku, když si někdo udělá něco speciálního, co zatím na trhu není, tak firma Petersen se postará. Řekněme, že tohle je náplní společnosti z 80%. Z těch 20% se prodávají katalogové věci, ale my víme, že vzhledem k tomu, že jsou to výrobky relativně drahé a relativně náročné, že nějaké to uspůsobení, nějaká ta konkrétní aplikace je tam většinou vždycky potřeba. Tam se máte vůbec konkurenci na trhu, tady myslím v českých podmínkách, Luhách a Hájích? Určitě by se nějaká konkurence našla, minimálně by se našly výrobky, které jsou velmi podobné. Nicméně my postupujeme spolu s výrobcem i tím způsobem, že veškeré výrobky vždy na konkrétní prostředí nebo na konkrétní požadavky certifikujeme. Nemusíte se bát, ale konkrétně tento výrobek prošel i radioaktivními testy, takzvanými lokatesty, které ve finále do toho spínače pouští nějaké záření a zapíkají ho a nechají ho třeba zestárnout až na dobu 20 nebo případně 40 let. Takže teď držíme 40 let starý ohledač, který je prakticky starý jenom třeba rok? On je 2 roky starý, abychom byli přesní, ale ve finále bylo do něho puštěno, ano, zestařený. Takové záření, aby vlastně bylo simulováno, že i po 40 letech bude bez problémů fungovat.
to vypadá dobře, to by se možná hodilo v plastické chirurgii, některé ty vynálezy, no, ale asi nebudou praktikovatelné na tělo, rozumím. Je to dost těžký na spínání, tak nepředpokládám, že by ta chlopeň tady tohle to třeba zvládala. Ale určitě, je to tak, že právě výhodou těch spínačů a vlastně naší kooperace se společností Peterkem je to, že dodáváme ty výrobky, včetně těch certifikátů, které jsou potřeba, protože konkrétně, dejme tomu, jaderné elektrárny, se kterými spolupracujeme tady a na Slovensku, vyžadují nějaké speciální testování, výrobky musí být certifikované, ověřené, že je tam na těch dalších 20 let můžeme strčit. V loňském roce jsme začali distribuovat norskou společnost Nortrol, jsou to tady tyto výrobky. Funguje to tak, že víceméně tohleto se zavěsí přímo na kabel nebo na drát toho napětí. Zde jsou potom nějaké elektronické součástky, které vyhodnocují stav toho vedení a vizuálně a dále potom samozřejmě i dálkově pro nějaké zpracovávání na dispečincích poskytují informace o tom, jak to kabelové vedení, jak ty dráty fungují a zdali nejsou v nějaké poruše. Budeme držet palce, aby se to všechno posunulo co nejrychleji kupředu, aby jsme viděli blikající dráty a vaše komponenty na nich.